Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u dalšího vydání, u 264. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Já jsem si všiml, že tady máme novou lištu pro pomoc s přípravou nového jarní modu Zajímavá místa České republiky. A zrovna jsme tady s Majou řešili, že máme nafoceno miliardu zajímavých míst České republiky. Tisíce nepřeháníme, miliarda je přehnaná. Ale asi bychom to nezvládli poslat po jedný fotce. Tak se nad tím zamyslíme. A pokud nás sleduje vývojář, tak ať se klidně ozve. Možná něco vymyslíme. Protože toho máme, jsme toho projeli hodně. No je nic. Tak. Jdeme na to. Dáme si klasickou celou Českou republiku, jeden hráč aktuální poloha panorámatu a jdeme na to, kam nás to dneska zavane. Tady dřevo. A ošklivý domy. A bungalov. A bungalov, to souvisí. Hnusnej bungalov. Tak, pojďme někam, kde bude zpevněná cesta. Tohle je zpevněná. Tohle je drobně zpevněná cesta. Pěkný strom. O, hele, ten dům. To je lepení. To jo. A ty okna jsou pěkný. Já jsem se mohl nejdřív podívat, jak se to tady jmenuje. Protože tamhle jsem na druhé straně viděl už cedule. Červená hůra? Hůra? Nora. Hora. Červená hora. Nora by bylo lepší. Tak kolik jdeme? 48, to je ještě mezích. Tak a Červená hora je u Červeného kostelce. Vše. To je vypadá Červený kostelec, to nevím. No, ten je to. Všeliby. No, kde? Na tak severu. Na Roubenka. To je na sever, sever je tady někde, viď? Tady někde. Vejš. No hele, nikdo nevidím. Blíž, nahoru. A blíž. Tak ještě jedno místo, zvedni to. A tady. Počkej. To je dobrý, u Hronova. Tak a my jsme Červená hora. Červená hora, jsme tady u místní Roubenky. Teď jsme asi měli jít do Žernova, Všeliby, to byla odbočka. Která máme ke kaplice, ať tady rozhledneme. Pokud ji najdeme. Možná nenápadne. Ale. To je taková vysočinská. To jo, no. Tam mají takovýhle podsadité s vysokou střechou. To je divná ta cibule, podívej. To je, aby se tam vyšel zvon. Stříbrné? Jo, mají to lilie. 199 obyvatel. Pěkný, pěkný. Starý pivovar. To jo, no. Tamhle je kostel. Tak tam, tamhle je hlavní, to jo, tady to vypadá. Zajímavý. Bílý kámen. Jo, jo, tak to budeme buď někde pod Orlickými horami, a nebo na Slánsku. Pěkný. To jo, to je pěkný. To je kostel taky z bílého kamene. Areál panského dvora s pivovarem, kostelem. Tohle určitě nějaká bývalá tvrz, samozřejmě spíš ne, nebo je sípka. Je to tu kopcovitý. A je tu tma. Dobře, tu nepojedem. Byli jsme vyhnáni. Dneska to nějak blbne. Byly tady za zajímavé atmosféry. Upachtěný srpen. Ty jo, co to dělá? Skáče. No zpětný. Tam se mi moc nechce teda sem. Ale jo. Co to jmenuje? Pnětluky. Pnětluky. To je někde no, tam, veď? To je někde tam. Uloun. Pnětluky. Nevidím je, ty jo. Tady jsou. Tady jsou. No jo, pěkný, pěkný. Sýpka to byla. A my jsme, ty jo, kam jsme to jeli? Tady dolů. Dolů, možná jo. Je tu rozcestí u domů a křížek zpátky tady. Tady kříž.
křížek? Hmm. Já to nevidím teda. To já taky ne. Na druhé straně by měl. Pamětní kříž ne, tady by měl být. Hmm. Ale hele, tady asi něco je. Těžko říct. A nebo je to příza. Hmm. Ale podle mě jsme tady. Na druhé straně, jo. Tady vede tato cestička. Hmm. Pnětluky. 14,75 km čtverečního mají katastr. Konětopy mají ještě součástí. Ne, konětopy. Legendární konětopy. Tam bez znaku topili koně? Jo. Tady mají koně. To zase netopí, ten běžel. To je pěkný okna, co? Mm. Pojďme na druhou stranu. Se mi to moc nelíbí. Za rohem. Mm. Stop. Jo, tudy. Mm. Padá jako Třemšínsko a to asi nebude. Lohotka. Super. Lohotek je 12 tuctů. Je to tak. Tak jedeme dál. Tady už taková speciální atmosféra není. Tady jsme v Dubnu. Teďka jsem někam dával pozice na mapě a tam byl v obci teploměr a ukazoval 34 stupňů. Ježišmarja. Tak jsem se zase začal říkat, jak hrozně mám rád zimu, podzim a jaro. Já mám ráda podzim a jaro. Nemám ráda zimu. Zima, kde? Ne, zima stojí za prd. Já nemám ráda na zimě tu tmu brzko. To stojí za prd. Oblíkat mi se nevadí, ale to, že jdu z práce za tmy, mi teda vadí. Hm, to je taková zajímavá alej. To bylo teda. Nikde nic. A sedím, že ještě nevykáceli. No, asi to není v plzeňském dobře, kraji. Dobře, ono je to 2.15, tak ji možná už vykáceli. Stromy zabijáci, to se nesmí podceňovat. To je speciální plzeňský kraj opravdu. Mm. Teďka to ukazovali počty. Vysoké. Vysoké. Vysoký jalovec. Co si zpíváte? Tak. Zaostři se, budiš. Už staniš se. Už to zaostřel. Žára nad Sázavou, hele. Nevíme, jak daleko. Sněžné, 3 studně, 353. 3 studně už jsme někde měli. Žďár je tady někde. Tady je Žďár. Žďár nad Sázavou. 353. 3 studně. Sněžné. 17 km. 3 studně. 353. Tak, a my, že jsme to mi přijeli? Do Lhotky Vysoké. Lhotka, ano, ano. Tak, to pak tady mají za pomník. No jasně. Mm. Já, jako jiný pomníky se nedělaly. Byl no, výjimečný. Občas přibyde něco netradičního. Třeba švehla nebo tak. Jo, jo. Hele, ryb mají tu i. Louži. Velký rybník. Hmm. Aka požární nádrž. Lhotka. 217 obyvatel. Kapr. Hmm, to je koj kapr. Věděli prd, co tam dávají. Hmm. Hlavní je tady. Kam je? Jak to tady vypadá? Co to tam je? Kostel. Tam pojedem. Vede tu zelená turistická značka. Hmm. Tady je ještě větší silnice. Komínství. Hm. Vše pro váš komín. Vše pro váš komín, dobře. A tady název obce. To nedáme. Knik. Fakt, že knik? Knik? Ne. No knik. No knik? No opravdu, že jo, to je možná nějaký zkratka. Úřední deska knik? Si někdo udělal srandu, napsal to jako zkratkou a lidi to vzali jako název obce. Dobře, zkrátka už to, celý název už se rozplynul, zůstala pouze zkrátka. Takovýhle podivný názvy bývají na Vysočině, zdraví Dušana. No, ono by to vypadalo jako na, jsem chtěla říct, jako na Dušanovi, jako na Vysočině. Dušan na sobě asi nemá knik. Doufejme. Doufejme. Já musel na operaci. No, žádná odbočka, to je jenom odbočka na pole. Mm-hmm. Je staví autobus. Nejsou tu cedule? Nejsou. To bude knik druhý díl. To ano. Hele, mají tu dosázenou alej. Vidím. Nikam, to se děje prostě jenom mimo plzeňský kraj. To je taková silnička. To je na jedno auto. To je teda. No na kočár. Na kočár. Nebo na dva míjící se chodce.
Nebo kola. Nebo koně. Pěkný, pěkný. Na výlet by to bylo dobrý, to by bylo úplně jako nebo kolobežkáře. Začínajícím podzimu, aby to bylo moc příjemný. Lára Duben. Říkám, kdyby. Jo, kdyby. Dobře. Čekej, já se skočit nedá. Moc daleko. Moc daleko. Můžeš to obět. Knik. Horní Krupa. To je na severu, ne? Krupa. To nevím. Olešná, Dolní Krupa. Olešná, těch je taky hodně. To je. Tak. Jsou cedule. Knik, Olešná, Havlíčkův Brod, hele. Vidím. 9 kilometrů, jenom já říkal, že je to na Vysočině. Havlbrod. Havlbrod. Havlíčkův Brod je někde tady. Havlbrod. Tady. Hmm. Dříve Německý Brod. Ano. Tak kde je Knik? Tady je. Olešná, Knik. My jsme dojeli do Horní Krupe. Dolní. Jo. Do Horní Krupe. To je někde obecní úřad. Parkoviště. Za a rybníkem. Rybník. No, rybník je možná jednodušší. Můžeme to dát tady na přepad. Tady bych nechtěl bydlet. Tady takhle po tou hrází. No to ne, no. Ale lidi jsou nebojácní. Jsou. Knik. 4 odvrácené zlaté německý listy. Knik. Knik. Fakt, že knik? Knik. Jak se jdu na německy? Knuk. To tam to, nemá. To bylo přihlasované nějaké i. Knik. Knik. Zajímavý. Ano, hloupý humor. Tyjo, to je pěkná lípa. To lípa? To je pěkná garáž. To mělo tam svatýho, to bude garáž pro ty, pro hasiče. Mají tady, chtěl jsem říct, mají tady dámkovou dlažbu. Se vyšvejkni. Takže to znamená, že by se mohl být někde u Prahy. To jenom u Prahy, tak mají takovýhle masochistický choutky. Levné, nuzné materiály na chodnici. Jako vyskládávat celou silnici z... Tady mají, dobře, furt je to dlažba, betonová. To je beton. To vezmeš tady formu a utiskneš to. Ty, to je modrá jednota, to je divný, vej. Má nějaký speciální kraj. Tam, že by byla, ne, tohle, tohle je furt hlavní. Jako fakt. Tady je mezi baráky. Byl zajímavý chod. No, to teda 90-kovej, ale. Kam to jedeš? Nevím. To... Hele, tady jsou kostky, ale. To už je nějakou dobu. To jsou opravdu kostky. Hele, stopka. No, tak kde jsme? U starého města. Tady Postávka. Kde... Staré město. Z Donky. A modrá. Z Donky. Velehrad. My jsme... Aha, a my jsme ve Velehradě. Myslíš, že je to Velehrad? No si jo. Velehrad je, tyjo, tady někde je Velehrad. Hele, nevím, veš. Není spíš až u Olomouce? Jo, Olomoucký Velehrad, tady je Velká Bystřice. Ty to je někde blízko. No to nevím, blízko. To ne, to není Velehrad, to si pleteš, to je to Kopeček. Jo, to je Svatý Kopeček. Velehrad, on není moc velký. No nic, jsme to nuzáci, no, já nevím, kde je Velehrad. Čkej. Takový důležitý místo. Já mám někde tady. Asi ne, no. Tvarožná Lhota. Už má jednou, no ne, jedno, už nebude. Jsme ho hledali. To je zase před klášteří. To jsme ve Velehradě, nevíme kde. Halo, je, no. Jo, je to tam. Je to tam, no. To už asi lepší nápovědu nedostaneme. Mm. Teda ale ta kvalita je... Tam nějaký úžasná. Kopec. Tyjo, kde je Velehrad? To je na Jižní Moravě. Já nevím. No jo, je. Nevím, proč jo, Cyril a Metoděj. Tady ještě nápověda. Možná. Salaš. Tupesy. Počkej, Salaš, nebyla Salaš u jednoho toho vojenského újezdu? Kterýho? No jo, ještě to přibliž. Tak u toho druhého. Tam. To asi ne. Tady, počkej, přibliž to. Velký újezd. Přibliž to.
Mrskly si. Nebyla, zkus to níž. Salaš. Salaš. Staré město. Tučapy. Jsme tady ještě nikdy nebyli. Pane bože, kde to je? Kde je ten Velehrad? Počkej, děláme cheat. Hele, staré město. Tady můžeme udělat. Tady. Turistické místo. Velehrad. Tak, turistická mapa. Ne, ta nepomohla, já jsem ho viděla předtím. Lítko, já víš, takže my jedeme asi sem. Teď jsme tady někdo ukustila, jo. No, to bylo odpovídalo. Zjevení páně. Tam bychom se chtěli někdy podívat. No, musíme to nejdřív najít. My jsme tam trefili. Cože? No, teď jsme se ztratili, nevíme, kde to je. Dobře. No, to je všichni na stříbrná plochenka, není stříbrná ovce. Ovce. Hustý. To je ovce normálně na levitujícím šutru. 713 obyvatel, to byla ta modrá, totiž je to bylo past. Vidíš, mají tam ovci. Tak jo, starovalo to 16 minut, bylo to trošku smutný na závěr, ale doufáme, že se vám to líbilo. Naschle.